shop. Ser na to, neber zvuk, máme tenhle zvuk, ser na to. Nekončilo, byly ty projevy vlastně od 10 asi do půl 12. Máme záznam? Máme záznam, který dělali. Dobrý den. Jo, tady den. Dělá záznam. Určitě. Těch jednotlivých řečníků. Měla být nějaká část meditací a potom setkání? Jo, to jsme právě bylo v rámci toho. Vystoupila paní Zahradničková, pan Němeček vlastně. Že na tom pracujeme. Že na tom pracujeme. A my jsme se takto vyjádřili, že to je podle nás nedostatečná ta novelizace zákona 203. A že nejsou slíbeny žádné sociální opatření, a když nevíme, jestli to vůbec k něčemu bude. Takže to je vlastně ta naší hlavní. Já vám dám prohlášení, super. Tady vlastně je ty hlavní požadavky. Já vám to ještě pošlu do mailu všem. Že my potřebujeme vlastně nějaký závazný slib od ministerstva kultury, že bude na tu novelizaci navazovat, ať už to budou daňové, sociální opatření, nějaký typy podpory v době výpadku příjmu, no něco, co těm jako osobočům v kultuře reálně pomůže, a nejenom slib, že teda dostanou svůj status a registr. A se to se pálí. Jo, pálí nás, no. A druhý vlastně jakoby to požadavek. To říkáte tak, jako by se to zlehčovala, ne? Ne, je to pravda. Dobrý den. A ten druhý požadavek je, že chceme po ministerstvu kultury memorandum. Jako chceme vlastně závazný slib podepsaný, který, že o tom, že budou ty opatření následovat. Že když se letos uzavře jenom ta novelizace. Hlejte, a tady status tak, kulturního profesionála má zahrnovat umělecko-technický personál, žurnalisty, překladatelé, kurátory, DJs, na níž produkce kulturních aktivit vedle samotných uměleckých výkonů zásadním způsobem také závisí. A to už máte nějakou debatu. Dobrý den. Jo. Martin Baxa, dobrý den. Já jsem jenom kameraman, student na FAMU, který je OSVČ a který je tak jako zvyklý na technická profese, která vlastně teďka v tuhle chvíli vypadává z toho statusu umělce. Uvažuje se jenom o výkonných umělcích. Ale tyhle všechny jako podstupní technické profese jsou taky důležitý. Zvukaři, osvětlovači. Tam ne, aby vám takhle dáte mikrofon, ať vás tady neotravuju. Opravdu ne. Já se nezlobte se, ale co tady připraveným pro kolegy tady. A tamhle máme paní Štičkovou. Jo, no, to je naše mluvčí. Aby byla, no. Tak protože, co chci říct, jo, když jsme teďko shromáždili všechny ty výzkumní studie, kterých je, kolik máme výzkumných studií, pane doktore? Prosím. Kolik máme výzkumných studií? Nějakých 16, že jo, bylo těch 15-16. Mm-hmm. Tak my samozřejmě, Dobrý den, já jsem se ptal jako první po vás. Dobrý den, děkuju moc, že jste došel. Je, a ještě my paní Bartlová, dobrý den. Paní Bartlová ještě. Dobrý den. Já tady akorát vyrábím tiskovku. Zpátky k tomu, jo, protože máme těch 16 studií dohromady, které jako pojmenovávají tu situaci v jednotlivých částech sektoru, ale jakoby my chceme takhle jako definovat široce pro všechnu tohleto skupinu lidí. Já si myslím, že se podíváme třeba na to Portugalsko, kde přijali teďka ten status kulturního profesionála. No, tak to Portugalsko je jediné. Tak my jsme a Španělsko. No, ale to tam Španělsko zdaleka tak široký není. Že? Německo taky do toho zahrnuje novináře třeba. Takže já si myslím, že těch případů je fakt hodně. Irsko má základní podmínění příjem a pak jsou Dánsko, který nemá nic, Nizozemsko, který nemá nic. Je to jako příklad, že průřezově členskými státy. No a teďka vlastně od toho předsednictví, co byla Česká republika, vznikala vznikaly ty OMC skupiny expertů, které připravují vlastně doporučení statusu umělce a umělkyně pro členský státy. A teďka ty připravení budou. A to bude teďka tenhle měsíc hotový v červnu a budou to vlastně posílat všem ministrům. A tam právě ta rozšířená podoba zaznívá. Tam budou ty doporučení na to, aby to zahrnulo i právě všechny tyhle ty prekarizované pozice typu novinářů, technických profesí a tak. A myslím si, že třeba tady tenhle ten set opatření bude důležitý. To jo, ale třeba, co se týká třeba novinářů, tak to už vlastně vůbec nespadají do režimu toho zákona o některých druzích podpory kultury, jo? Jenom právě, jako technický věci. Jako ještě vypadávají. A třeba byste říkal, že máte ty analýzy a že jednáte s nima, ale já třeba po diskuzi s jednou agenturou, která se zabývá právě těma umělecko-technickýma profesa, zastupu zvukaře, ale i třeba produkční,
osvětlovače, tak oni říkají, že nebyli přizvaní k žádnému jednání. A to je která to? To je která agentura? My přece neříkáme, že jsme měli jednání. Ty analýzy prostě dělalo i ArtGate. No, ArtGate. No, to jste asi myslela. No, jasně. Ti byli dokonce na těch. Ale oni třeba, oni si stěžují na to, že nebyli přizvaní k žádnému jednání. No a já jsem vám teď říkal, ale že žádná schůzka nebyla. Jako, my jsme se scházeli separátně, zatím jsme nedělali celou, protože jsme projednávali ty výsledky, které vlastně byly z těch analýz. Já jsem si všechny analýzy jsem ještě nečetl, let, který z nich ano. Přečetl jsem si tu podkladovou studii obsáhlou s Institutu umění divadelního ústavu. Tak tam máte i ty zahraniční příklady. No a právě jsou zahraniční příklady úplně jako různorodé. No, jasně, tak vy říkáte Španělsko, Portugalsko. Tak ale taky jsou ty nejčerstvější a taky hlavně jako nejplnější. No ale to je, přece my to nechceme nějakou takovou podmůru, která byla takhle komplexní. A to, no jasně. A my po všech těch individuálních jednáních svoláme teď nějakou jako skupinu těch lidí, zastupující ty jednotlivé sektory, včetně těch, kteří tam jako nejsou, protože já bych chtěl třeba oslovit Asociaci nezávislých divadel. Super. Já... Dobrý den. No, sloužím. A myslím si, že ten výchozí moment je shoda na tom, kdo by měl mít status umělce. Já si tam nejsem myslel, že je shoda takhle, jak už píšete. A co ten, a jak umělce definovat? Bez toho žádnou jako legislativní definici neuděláme. A to si myslím, že samo o sobě... Tak problém je ten, že ten národní... Já nevím, jestli tady... Byl tady nebo nebyl tady pan Bakule? Byl tady pan Bakule, ale popovídali jsme. Protože pan Bakule, já jsem ho velice pečlivě poslouchal, jak byl ten rozhovor v Artzóně, který nevedl teda kolega Kubaš, ale někdo jiný, ale tam prostě kolega Bakule jako neuvádí pravdivé informace, protože problém byl v ten, že se vlastně národní plán obnovy statusu umělce udělal tak, že je tam to opatření legislativa, ale současně je na to vlastně navázaných už dneska stovky milionů na ta opatření, která jsou úspěšně čerpána, to znamená mezinárodní spolupráce, propojování školy a tak dále. Že? To jsou peníze národního plánu obnovy. No, ale nevztahují se na stejný, no jasně, ale nevztahují se na jako stejný časový úsek, jo? Protože když se mají vyčerpat mezinárodní peníze a peníze na propojení se školama, tak to jde rychle, zatímco legislativa prostě tak rychle nejde. O tom, že se zařadí statut umělce do legislativy, nevěděl nikdo z žádných ministerstv. Já jsem se ptal ne kolegů ministrů, tam samozřejmě nebyli, ale těch úředníků těch ministerstev, jako vysoce postavených, nikdo s nima o tom jako nejednal. Pan Bakula říká, tak teď už je všechno připravené. No počkejte, ale není pravdivá informace ta, že už je všechno, on tam doslova řekl, už je všechno připravené, začneme jednat. Není. Tak já jenom říkám, že ono jako, my teďko vlastně začínáme ne z bodu jako nula, ale proč vy tady chcete? No rozhodně, to říkám, není bod nula, že... Institut umění se věnuje tomu tématu statusu umělce 10 let třeba, materiály jsou připraveny. Já jsem starší materiál než 10 let? 10 let minimálně. I z výstupy nějaký, jo? Já myslím, že jo. Já jsem si přečet všechno, co mají na té stránce, tam žádný výstupy z roku 13 nejsou, ale třeba za pletu, jo, třeba je nezveřejný. 8-9? Já jsem si to... Všechno, já jsem si fakt ty podklady všechny přečetl, jo, jenom abychom si řekli. A teďko k vám svátky nebo významnou. No a mně přijde skvělý, vy jste říkal, závodu. Že byste teda udělal to, že byste se setkal se všema těma asociacemi. Já si myslím, že by to mělo být dohromady. Pan vrchní ředitel Němeček bude mít to za úkol, jo, abych se udělala opravdu dohromady, ne jako vyjednávat. No ne, ty jednotlivý, zvlášť, ano, dohromady. Opravdu, asociace, prostě, protože oni se musí potkat a bavit se o tom společně. Ano, a o tom, na to jsme se teda ptali a to jsme řešili i na té zkušce. Ne, mám pocit, že jestli bude něco napříč, já jsem se na to ještě dotazovala paní Zahradníka, no, bude, no. Napsala, že se uvidí, nebo to, ale kdy? No, ale kdy? Teď, během června. Kdy v červnu? Ale co vy od něj, kdy v červnu to bude? No, to pan doktor tam musí zaznít to, že se shoduje ta kulturní scéna na tyhle ty potřeby. A vy jste na potřebě podobě. Ano, ale a shodujete se na tom, co je definice ano, umělce jo, to, a kulturní materiálu je všichni no, mají připravený. No, všichni, já jsem třeba přečet to, co poslala tady paní Štičková, kde fakt za tu literaturu je ten jako seznam, jako tam jsou vlastně úplně všichni, včetně těch, kteří pracují třeba potom při tištění těch. No pro nás je důležitá. A takhle to taky chcete, jo? No, protože jakoby ta definice je jakoby toho kulturního profesionála. O tom jsme mluvili, ale pan náměstek do diskusky byl prostě. Jako... A vy definujete kulturního profesionála jako koho? No, jako člověk. To se právě těch podkladek někde jako... Dobře, tak když to vezmeme z literatury, tak to jsou prostě lidi, kteří se podílí na vzniku té knihy. A prostě bez, já nevím, korektora nebo korektorky tu knihu prostě fakt neuděláte. A to je právě pro mě jakoby ta širší definice, která je třeba v zahraničí, ve Španělsku.
Španělsku, v Portugalsku, je prostě definice toho kulturního profesionála, protože ano, ty spisovatelé jsou ta umělecká složka, ale třeba i editor má autorský práva, takže třeba za mě je dobrý se opřít už o ten autorský zákon. Já si myslím, že tohle je třeba poměrně jako, ale řeknete si to v tom černu, to je třeba významná překážka toho, aby to jakoby dobře procházelo. Jo? Pokud řeknete, že kulturní profesionál je definovan tak, že tam patří vedle výkonných umělců všichni ti, kteří se podílejí na, řekněme, nějakým technicko-organizačním zajištění všech těch kulturních aktivit, tak vám najednou prostě, pak budou všichni klást otázku, ke komu vlastně všemu má status umělce směřovat? Ke kulturně profesionálu. Který definujete v tom nejširším slova smyslu? No protože to zasáhne ty lidi, kteří to nejvíc jako opravdu jako na tom dojíždějí i na ty ekonomické krizi. To je, dneska je to teda 40% lidí, všech pracujících v kultuře jsou OSVČ. A to jsou přesně ty lidi, kteří fungují na těch velmi jako nejistých podmínkách. Mají jako dost, jsou vyřízený vlastně, ta kvalita potom odpovídá tomu, že mají prostě 5 těch úvazků. Výkonů. Ale já si myslím, že děláte jako špatné umělecké výkony, nebo vy se tomu smějete? No děláme špatně. Špatně umělecké. Já se na to ptám jenom, jo? Děláme špatně. Vy máte pocit, že v současné době probíhají? Pracujeme 24/7. Jako moje situace, kdy kumuluju jakoby v tom kulturním sektoru. To je jako sdílená představa. No jistě. Ne, no, to, že jsou, kdybyste to slyšeli, já myslím, pan Němeček tady byl těžkých podmínkách, ano, ale že ty výstupy jsou špatné. No jsou velice zhoršený, když nemáme na to zaplatit sociální zdravotní. Já jsem filmařka, dokumentaristka. Nemám na to platit zdravotní sociální, mám věčně, buď střídám mezi a dělám doktora na FAMU, jsem v 5. ročníku, 10 let studuju film, 5 let studuju, jezdím po světě, po zahraničí a není možnost prostě, my jsme povinováni jako OSVČ platit pravidelně zálohy. Nemáme žádný garantovaný pravidelný příjem, věčně jsme na pomezí toho buď přerušovat živnosťáky, chodit na pracák, potom zase si obnovit živnosťák, doplácet penále na VZP, věčně vás popostrkujou. My jsme lidi, co máme vzdělání. Jo, určitě. Vzdělání. Dobře, a já se teda ve vašem případě zeptám, co vy čekáte od statusu umělce? Co by to konkrétně potom mělo vlastně pro vás představovat? Mě například, já třeba se pohybuju i ve Francii často, status umělce tam, leta d'intermittent znamená, že dejchám vzduch a mám že, nějaký... Tak co si třeba konkrétně jako v Česka představujete, že by vám měl status umělce? Nebo jaká by měla být pro vás představa statusu umělce? Ideálně, pokud... já mluvím za sebe, protože... Vy jste konkrétní, řekla, že jsou zhoršený. Konkrétní no. To, abychom... Ne, podmínky. Ne. Abychom neplatili... nějakým způsobem... Strach ze psů, ale taky dobře. Buď neplatit, nebo buď, aby to byl nějaký základní příjem, anebo aby nám byly aspoň odpuštěny nebo nějak korigovány OSVČ, ale abychom nebyli, teď přeci my neděláme OSVČ, my nejsme jako zedníci, který tady nahazují maltu a je to nějaký materializovatelný, prostě odveditelná práce, umění přeci není takovýhle produkt. Já myslím, že rozumím tomu, co jako máte na mysli v tom, co je umění, ale jako opravdu se nedá, a to jako říkám tady zodpovědně, naprosto jako předpokládat, že v Česku bude zavedený základ nepodmíněný příjem. Ne. I v tom Irsku je to jenom pilotní studie, jo? Ale ve Francii berete 1000 euro měsíčně, máte... prokážete, máte třeba, dostanete fond kinematografie a berete 1000, protože i s fondem kinematografie ty honoráře jsou směšní. Já mám za 6 let práce na filmu, ano, 6 let práce na filmu, honorář 200 000 korun. To je prostě, v televizi děláte, máte 80 000 korun za film. Jako za těch 6 let, myslíte? Za 6 let, 200 tisíc. 80 tisíc televizi, že mají? Ne. Že 80 tisíc. Tisíc za film, máte za film jako režisér například. Já mluvím za film, ale tady je, jsou... Jako fakt jako jednotlivina, jo? Tady jde o to, že se... Můj to jednotlivina, ale jsem jenom paní kolegyně ptal, co má na mysli. Ta situace je taková, že řada prací, které dělají lidé, kteří se věnují kultuře, není placená, jo? Děláte výstavu,
nedostanete zaplaceno za výstavu, nebo dostanete 5 000 za výstavu. Když je to práce, kterou děláte, prostě půl roku připravujete výstavu, dostanete 5 000. Z toho se nedá žít. A tohle všechno ty analýzy od galerie hlavně města ještě, Prahy, tohle všechno. No, a jenom doplním, že ten status by měl zaručit, že se lidé budou chtít věnovat té práci na poli kultury. A to, jestli to bude částka, kterou bude dostávat měsíčně, nebo to bude druhá kariéra tanečníků, kteří prostě žijou v té nekonečné nejistotě, že když si zlomějí nohu, tak všechnu práci, kterou udělali, jde do háje. To znamená, že třeba ve vašem pojetí jistota, je status to jistota. Umělce znamená to, že to bude nějaký jako příjem v době. Takže vy třeba říkáte, že to pro vás jasně. Já si myslím, že ty jsi říkal strašně zajímavou věc, když jsme měli to setkání v Ostravě, kde prostě divadelní režisér odzkouší to představení, za který dostane XY peněz. A vy prostě nemůžete, jako zedník může jít druhý den, když dodělá barák, tak v podstatě může jít jako dělat další barák. Ano. Vy nemůžete jít dělat, protože prostě to není možné. Většina lidí vám řekne, že když napíše a vydá knihu, tak v podstatě na té knize vyhořeli. Já prostě jakoby, já už to, co dělám v tuhle chvíli, k doktorátu, k práci, k různým jako věcem, já už prostě nepíšu. Jo, moje umělecká jako činnost je úplně mrtvá, protože prostě jako nemůžu. Už jsem jako by vyhořela z toho všeho, co dělám. A to je podstatný. Není prostor pro regeneraci a není prostor pro přípravu další. A moje představa je, a tam ten problém je ten, podle mě, jako jsme praxe. Jo? Ten problém vzniká tam, že pak jako vy můžete jít druhý den do práce, vy můžete pak zase začít připravovat další projekt. Jenomže vy pak začnete dělat jenom nějaký prefabrikáty, prostě toho, že začnete kopírovat to, co jste dělali předtím. Nemáte šanci na regeneraci, nemáte šanci na jako dobrou jako výzkumnou část té práce. Ty zedníci nám také mohou říct, že nemají jako čas na regeneraci. Ale pro prakticky umělecký výkon je skutečně, si myslím, trošku mají jiný charakter. Takhle, jenom říká to, když máme ten vrcholový výkon, tak u nás neplatí 8-hodinová pracovní doba. Třeba v generálkovém týdnu jste 16 hodin v divadle. Mario Kuba už je nebo. Myslím, že ten efekt je skutečně trošku jiný. My setkání společně uskutečníme. Způsob, kterým vy to třeba definujete, jako je zajímavý. Samozřejmě to povede k tomu, že tohle bude předmětem i nějaký jako celospolečenský diskuze, protože je to návrh zákona. Celospolečenský diskuze, kde vlastně bude třeba všechny ty koncepty jakoby vysvětlovat a taky nějak jako prezentovat. Jo? Že to je, proto vám říkám, že a v tom když se všechny ty věci shromáždíte, takhle já mám jako váš úkol jako ministra kultury, nevyhrožovat nám celospolečenskou diskuzi, ale dát nám najevo, pane kolego, já vám nevyhrožu, v tom, jenom, že chápete naše problémy, které už ale zmiňujeme strašně dlouho. My jsme před rokem měli debatu, kde jsme otvírali všechny tyto otázky a my se opět teď bavíme, jako kdyby na zelený louce. Jenom si pojďme říct jednu věc. Já jsem nastoupil na ministerstvo, Národní plán obnovy, který má být klíčová věc pro status umělce, byl v rozkladu. A kdybych prostě půl roku s lidma, který jsem si přivedl částečně jako z mého bývalého působiště, nedal Národní plán obnovy dohromady, nic nebylo. Tak jenom na téma, jako kdo na tom jako něco dělá nebo nedělá. To, co se odehrálo před mým nástupem na ministerstvo, bylo to, že v roce 2019 dostal Institut umění výzkumný úkol napsat něco ke statutu umělce. Proto jsem tady reagoval na to, co říkala tady paní Lomová, že už se tím všichni zabývají od roku 2013. Je to možný? Jenomže já jsem našel studii z roku 2022 a několik dalších k tomu. Já to říkám proto ne, abych se vymlouval nebo vás nepodpořil, jenom jako popisu, jak se ty věci mají. Prakticky dvě věci. Já se omlouvám, je hrozně zacyklená. No právě, jak to říct dvě věci, jenom jednoduchý. Na tom, kdo je umělec nebo kulturní pracovník, se prostě shodneme. My se shodneme na tom, tady nemusí být diskuze o tom, Jak poznáme umělce? Ho poznáme, my máme konkrétní kritéria. O tom opravdu... A to jsou napsaná ve studii skutku třeba. Ne, my jsme posílali ještě zpětně potom přesný návrh toho, jakým způsobem má být definován umělec nebo umělec být kritik a kurátor, což jsou všechno pozice, které by měly být zohledněny. Protože to je jedna věc. Jenom krátký komentář. Vy když jste říkal tomuhle, my to samozřejmě musíme jakoby udělat nějakým jako vnitřním řízením napříč celou kulturou, to znamená to asociace producentů v audiovizi. Všichni, kteří jsou jako aktéři v kultuře, to obdrží. Když vy jste z filmu, tak ale taky znáte, který věci to jsou. Neproblematizujme to, co je jasný. Jo? To se uvidí v tom připomínkovým řízení. Protože já mám pocit, že se pořád vracíme zpátky na otázku, a kdo je to ten umělec? Ale my to víme. Ne,
dostáváme k tomu, co je ten status. Jo, jako. Takže tak kdo je umělec, na tom se shodneme hezky v diskuzi. Status umělce rozhodně shoda není, protože není ani v Evropské unii. Že? Jsou země od Portugalska ale až po Nizozemsko, který nemá nic. Vy musíte mít politický rozhodnutí. Jasně, vy musíte říct, tak chci status umělce. To máme napsaný ve státní kulturní politice. To tam musí být. Jo, to jsou peníze z plánu obnovy. To není jako politické rozhodování. Status umělec musí být. Tohle musí projít a my teďka je obava, že projde opravdu jenom novelizace, která prostě, tam bude jedna věta, no, a která bude definovat, ale nebudou navazovat ty sociální opatření. A můžeme se teda jakoby dohodnout na tom, že tady teda v červnu proběhne nějaký kulatý... Salámové metody upevňující a rozšiřující působnost statutu, aby byla stvrzena formou dobrovolného se zástupce. Můžeme nějaký tady ten požadavek o tom, že opravdu to budou následovat nějaké opatření, jinak je to zbytečný, jakoby ta novelizace, jo? Prostě jako jinak nám to vlastně... Myslíte, jako je to závazek vůči jako budoucí vládě, nebo co máte? Vůči ne, vám, tak vy tam ještě chvilku budete. My jsme vaši lidi. Já myslím, že to jako dávám, řekl bych, skoro každodenně najevo, jo? Ale... Já si tím nejsem někdy jistá, teda. A když tahle vláda teďka udělala prostě, my jsme všichni OSVČ a nás děsí, že máme platit o 2,5 tisíce víc. Jo. Jenom, že... 8,5 tisíc z čeho? Pro boha. Z čeho? Akorát, že tahle vláda to udělala, protože prostě jako veřejní peníze jsou jako v rozvratu. Tohle bude velká... budou platit... Další debata. Tohle bude velká diskuze, je... jako asi, ze který se nevím. Jako politická. Já bych prakticky pán šla. Říká, proč mají platit, no, protože ne... vy si myslíte, že to mají zaplatit korporace. Ne, to odbíháme. No, já si taky myslím. Tak tady je obrovská odbíháme. Pojďme prakticky. Je to tak, že... Co nám z toho vyplývá teďka? Jsme domluveni na tom, že v červnu se proběhne kulatý stůl, nebo ne kulatý stůl, já chci zřídit pracovní skupinu, kde vy budete. Ano. Nezdílím váš názor na tom, že shoda na tom, co je status umělce. Fakt to říkám s plnou vážností. Kdybyste dneska byl, já si myslím, že fakt slyšíte opravdu názory ze všech různých odvětví. Všechny odvětví tady dneska prezentovali. Tanec, divadlo, výtvarné umění, literatura. Všichni chtějí status umělce a všichni mají shodu na tom, co to má. Každý za svůj sektor. No. Pozvěte je k tomu stolu a oni vám to řeknou. Já se na to podívám, samozřejmě se jako podívám. A pak bude samozřejmě, a vy jste řekl, že vyhrožuju celou společenskou debatou. Tak jenom říkám pro všechny, jenom abyste to tady, pro všechny, kteří tady jste, slyšeli to, že stejně, protože jsme demokratická země, tak každá věc, která je zákon, musí projít tím parlamentem. A ten parlament tam musí najít jako zhodu. A potom nebudou jako a priori smáznutelné podmínky, že jsou jiní OSVČ a že ti mají jako jiný postavení. Fakt na to upozorňuji, že tohle nás všechny čeká. Ale vy byste podle mě měla reprezentovat pochopení pro specifiku, který je jako práce v kultuře. Já jsem jeden z těch, a pro obhajování těch velmi těžkých témat většinové společnosti, že to je váš úkol být tímhle diplomatem kultury. A nemluvit o tom, že už tady budou obtíže, ale navrhovat, jak ty obtíže spolu s náma budete s tou většinou společností řešit. Ty obtíže nesmírně tady budou. Jenom jednu věc. Já jsem jako jeden z pěti poslanců, který podepsal to, že chceme, aby bylo manželství pro všechny. Já to nejenom podporu, ale podepsal jsem to. Přesto to trvá roky, než to prošlo a všichni slyší tak, jak kolem toho debata. Já to jenom upozorňuji, že tohle prostě to, že já jako ministr kultury řeknu... Strašně bych chtěla být pragmatická a jenom si říct, jako, jaké jsou vaše pozice, co ve vztahu ke kulturnímu, k té živé kultuře, kterou tady máme, budete prosazovat, co budete hájet. A jakým způsobem budete přistupovat k tomu tématu? Status umělce musí vzniknout. Mario, zastřek. Já se ještě vrátím. Já natočím rozhovor a vrátím se ještě. Ale já chci být taky pragmatický. Ale pragmatismus... A já chci být realistická. Dobrý den. Jako komunikační chyba, že ta jedna strana říká, že je tady spoustu studií, že tady vládne celková shoda na těch základních požadacích, definicích a vy zároveň říkáte, že vlastně se musíme začít o tom bavit a říkat si základní věci. Já se v tomhle myslím, že komunikační chyba není. Já jsem se teď potkal s aktéry zdejšího setkání, kteří sami to zdůraznili tak, že hovoří o setkání, kde jsou předloženy nějaké požadavky. Já na konci června svolám všechny aktéry dohromady. Budeme diskutovat o tom, co je v závěrech těch studií a podle toho se bude připravovat vlastně novela zákona, která by měla zakotvit status umělce. Vy jako ten hlavní reprezentant na vládě, co bude vaše stanovisko, jaká je ta vaše vize? My rozhodně musíme status umělce předložit. Já si myslím, že
začínáme takřka na zelené louce, legislativně, to chci zdůraznit. Nicméně moji kolegové dostali za úkol zpracovat všechny zúrazně podklady pro to legislativní rozhodování a máme poměrně málo času na to, abychom ten návrh předložili, ale já to považuji za důležitou věc a návrh předložíme. Ohledně té novelizace, je to definitivní záměr pouze novelizovat? Je to varianta, která je nejpravděpodobnější teď, prostě protože ten zákon o některých druzích podpory kultury je proto vhodný nosičem. Ten definuje, co je veřejná kulturní služba, a protože statut umělce je spojen s veřejnou kulturní službou, tak jako nosič toho opatření určitě se hodí. V rámci Národního plánu obnovy šlo na ty status umělce nějakých 800-900 milionů korun, něco takového, ono skoro miliarda, tak nejsem si úplně na úplně přesná čísla. Bude to stačit Evropské komisi, že za ty peníze se novelizovala zákon? Vy jste tady teďko, pan redaktor, vlastně předeslal jeden jako z vážných nedostatků, který to legislativní ukotvení statutu umělce má, protože ono je spojeno v jedné kapitole se stovkami milionů korun, které byly a jsou používány na mezinárodní spolupráci umělců, na propojování škol a kultury. Na přípravu statusu umělce je 5 milionů korun, které ministerstvo už vydalo, protože za ně bylo pořízeno 16 odborných studií v této době. Takže pokud bychom měli Evropské komisi na statut umělce doložit, jak se utratili stovky milionů korun, tak to rozhodně zvládneme bez problémů, protože pro kulturní sektor byly dobře použity. Pro vás osobně je poslední otázka. Čistě ideologicky, je průchodné, aby tady fungoval nějaký záchranný systém typu, co je například ve Francii, kde se vlastně vyplácí stády práci nějaké příspěvky, pokud vlastně dochází k propadu příjmu. Je to možné? Je to pro vás taky průchodné? Důležitá informace je ta, že napříč Evropskou unii je status umělce zakotven různě. Od nejnovějšího příkladu Portugalska, kde ta míra podpory je veliká, až po tradiční kulturní země, jako třeba Dánsko nebo Nizozemsko, kde žádný status umělce neexistuje. Takže my budeme hledat variantu, která status umělce zakotví do české legislativy. A chci zdůraznit to, že je to prostě dlouhodobý proces. Já jsem přišel na ministerstvo v roce 2021, výsledky předchozích prací byly v řádu jako jednotek nějakých studií. Předchozí vedení ministerstva zařadilo bez jakýchkoliv příprav status umělce do Národního plánu obnovy. Já to ctím, myslím si, že je to důležité a čeká nás hodně práce. To rok a půl. Myslím, že minulý rok jste mi říkal, že to bude hotové do konce tohoto roku ve sněmovně. To chcete stihnout? To asi bude vypadat. Já jsem určitě neříkal, že to bude ve sněmovně. Já jsem říkal, že máme podle legislativního plánu vlády za úkol to předložit do konce prosince. To děláme. Já pevně věřím, že při těch vyjednáváních bude nalezena shoda především na tom, jak je definován umělec a co by měl být status umělce, ale teprve dalším krokem jsou potom ta konkrétní opatření. Jejíž míra dopadu prostě bude odvislá od toho, jaká nastane shoda uvnitř těch aktérů, kteří tam vystoupili, celé kulturní obce a potom nejdůležitější je samozřejmě vláda. Super, tak jo, tak moc díky. Díky.